Podobnou akci by v Malých Příchovicích na Plzeňsku málo kdo čekal. Odehrála se tam benefice na podporu dvouletého Matýska, který trpí rakovinou, a přijeli na ní i opravdové hvězdy. Chceme vám všem moc poděkovat, strašně moc, za všechno, ať za tu pomoc, nebo jenom tu podporu psychickou. A přejeme vám všem strašně moc zdraví, opravdu jenom to zdraví. Děkujeme. Máma dvouletého Matýska, který bojuje s rakovinou, nedokázala na akci Srdcem pro Matyáška skrývat dojetí. Stovky lidí přišly, aby rodině pomohli příspěvkem nebo jí vyjádřili podporu, a ta byla opravdu cítit na každém kroku. Hrozně moc prostě síly a lásky, to je prostě neskutečné. Člověk se úplně pozastavuje, že ještě tolika hodných lidí, který umějí podpořit. Nevím, co k tomu říct, je to prostě strašně hezký. Benefice přilákala takové množství lidí, že už odpoledne zaplnili celý sál. Jen na vstupném se vybralo přes 100 000 korun. Všichni vystupovali bez nároku na honorář a všichni se shodli, že nad svou účastí ani na chvilku nezaváhali. Samozřejmě, že jsem přijela ráda, jsem tady ráda, mám trošku trému, abych něco nepokazila, aby to bylo v pořádku. Já pomáhám často a rád, když můžu. Je to to nejmenší, co můžu pro chlapečka udělat. Co bych pro Matyáska neudělala, hlavně, aby to všechno vyšlo. Jasně, že jsou tady kvůli Matýskovi a je vidět, že lidi mají ještě prostě srdce na pravém místě a když to takhle půjde dál, čím víc takových akcí, tím líp. No. Nabitý sál se bavil až do noci. Jedním z nejsilnějších okamžiků byl ten, kdy zazněla premiéra písničky speciálně složené pro Matýska. Tereza Majksnerová, televize ZAK Příchovice.